Tady ten prostor před námi je vyhrazen pro tance chtivé. Samozřejmě tak učiníte. Nevím, jak si poradit s vámi na balkoně. Když tak využijte ty rohy, my budeme rádi, když ten koncert bude trošku... Protože, přátelé, co si budeme povídat, my jsme přijeli především pobejt, jo. Dělat si tak nějak hezký večer a zamyslet se občas nad láskou a občas tak jenom nad oblásky. Oblásky, jako chápeš, to je jako pojem pro nevěru třeba, obláska. Já myslím, že Tomáš bude už méně mluvit. Já už. Následující píseň dovolte, abych uvedl způsobem, který se k ní hodí, protože ta píseň se tak nějak hodí vůbec do konceptu celého koncertu. No a uvádět ji způsobem, který se k ní nehodí, vlastně nemá význam. Je taky dobrý, jo. Koncept koncertu. Jiří mě hodně málo ocenuje poslední dobu. Možná až to bylo nic. No a ta píseň totiž proč se hodí do konceptu celého koncertu? Že ta píseň je především dlouhá. Je to píseň třetí v pořadí. My víme, co to znamená, my jsme se tady na něčem domluvili a to je tak mezi námi, já to sem nebudu tahat, ale ta píseň je takovým povzdechem nad současnou situací, jak společenskou, tak politickou. Já bych jenom rád uvedl taky tím, že já nevím, kolik z vás odebírá slovenský tisk, nebo tlač, chcete-li. Já jo. A já jsem se tam nedávno dočetl takovou krásnou zprávu, která měla palcový titulek, který mě zaujal a o něm budu hovořit. Ono totiž, jestli znáte toho závodníka, současného motoristického závodníka Romana Janouška, nejúspěšnější na našich silnicích teďko, tak on vydal své prohlášení k situaci, která nastala. A mě to v souvislosti se slovenštinou velmi pobavilo, protože ten palcový titulek zněl Na zákony je BM. Za devatera horami a devatera řekami leží krajiny bez sny jak s reklamy. Tam pravdě pšenka nekvete, člověk zde vyvinul se z prasete. Otění v sametové rubáše, zloději loví zbytky guláše. Z plastových tanířků kartou ze zlata a přitom prospěvují poutata. A tváře se tam nemění, pouze tituly a příjmení. A doma peníze vystaví svou kornu u dálnice na billboardu. Potom řidičku kutrný filma, furt on road a s lumpama. Učí se všechna hesla z paměti a pak ty keci hustí do dětí. Za co, pane Bože, za co trestáš ten poprostý lid? Za co, pane Bože, za co nechat z nás se napálit? Za co, pane Bože, za co? Za 4 roky v prdeli. Za co, pane Bože, za co? Omluvili, že jsem tak snili. Dámy a pánové, protože Jiří Kučerovský vyučoval v Brně na Lidové škole umění, je tedy hudby znaný, trošku ho pobouřilo, že celá píseň obsahuje pouze 2 akordy, což jsou 2 akordy ze 3, které ovládám, a celou píseň obohatilo takzvanou modulaci. Já sám nevím, co to je, ale vím, že to přijde za chvíli, proto vás na to upozorňuju, protože je to taková třešnička na písničce. Takže dámy a pánové, náš borec na prostředek Jiří Kučerovský a modulace! Děkuji. Mezi pány panuje věčná neschoda, jeden ze svrchu, tož druhý musí ze spoda, aby ochránil voliče občana před kapitalistickýma zrůdama. Tak jedni kradou pro lidi a kruzi od lidí, případné aferky se pod stůl odklidí. Hlavně dodržovat všechny zásady, nevím, že špína kydá za zády. Hledá už tajím svoji příslušnost, se mi co vyměněla hrubost za slušnost. To se mi nelíbí morální předlohy, čím
i papalaši hrající si na bohy. Povinné školení pro všechny poslance, lekce planého žvanění, lekce arogance. A místo poletní debaty z prdu kulička, ať zkvětá naše zemička. Za co, pane Bože, za co trestáš tento prostý lid? Za co, pane Bože, za co nechal z nás se napálit? Za co, pane Bože, za co za 4 roky v prdeli? Za co, pane Bože, za co chceš, abychom trpěli? Protože dobrého pomnohu. Jiří Kučerovský a Modulace dvojka. To byl opět ten krátký, ale krásný okamžik. Nutno ještě říct tomu všemu, hledám nohy nešťastných řešení v extrému, a tak bacha na rudé koalice. Vzpomeň mi, jaká je potřešních stolice. Nedávno přišla jedna děsivá zpráva, že se zase baví dělnici, tentokrát zprava. Poznávacím znamením jsou holé hlavy, neznalost dějin a ústavy, přesto všechno, co mi v tom kraji zažívá. Probíhaj všechny nepokoje v pajzlu u piva a stále věří na rytíře z Bladíku. Když přijdou s volem národ vyčkávat si taktiku, tak si tu pomalu každý svůj život vyje. Růsty k tradici, ruka v ruku vyje. Přímě řečeno, trochu teskrově, že nám stačí demokracie. Za co, pane Bože, za co trestáš tento prostý lid? Za co, pane Bože, za co nechal z nás se napálit? Za co, pane Bože, za co za 4 roky v prdeli? Za co, pane Bože, za co než tady nikdo moc střelí?